temné. A koukám, že přijdou nějaký blesky. Protože víte co, na co to je nedobrý, na zkušenosti to není nic moc. To prostě... není, jo. Abyste měli dobrý zkušenosti tam, tak potřebujete... potřebujete vyhrát to. Což je docela nepravděpodobné, což není úplně jistý, že to uděláte vždycky. Když to uděláte, tak je docela nepravděpodobný, že byste to zvládli jenom s dejítkovýma tankama. Tak to třeba utáháte hodně desítkama a tam vám je úplně jedno, že budete mít velký zkušenosti, jo. To vás nezajímá. To je desítky neexpíte. Takže na toto dobrý není, na kryty to jednoznačně dobrý není, protože tam platíte opravy neskutečný. Platíte za každý ten tank opravy, což je úplně strašný, jo. To je úplně retardovaný. Kdybyste platili jak jednou ty opravy, jak by to ještě šlo, a takhle prostě ne. Prostě na kryty je to taky hodně špatný, na zkušenosti to není dobrý. Wow. Takže prostě skoro na nic moc, jako to není vyloženě dobrý. Tyjo, teď mě nechutně trefilo, to je PSM-ko, a hlavně tady je sedmička. Hlavně tady je sedmička. Ono, no, se není co dívit asi, když byla zlepšená, tak už tady ty rány už nejsou až taková extrémní náhoda. Jako tomu bývalo dříve. Kde by to bylo těžce nepravděpodobný takový zásah. Bohužel jsem tam neměl ideální spawn, ale taky je tam trochu zpomalili ty spohráči, že jsem nemohl jít nejrychlejší cestou, tak jsem tady dostal dost, no. Taky bylo důležité, že ta EPSMka nejela na kopec, ale vložně se soustředila jen na to, aby pálila na nás, tak to taky mělo svůj vliv. Ta přesnost tady na tom díle je neskutečně výborná. Jako píše se, že tam není až tak úplně super úžasná, že je taková na úrovni horší než třeba Leopard a tak, ale prostě já tady trefu fakticky úplně všechno i takový rány, co bych fakt nečekal. A hodně často to se vidím, že mi ta 120 zvedne, abych v životě nezvednu. Bych hral s ní. Já trefu fakt úplně neuvěřitelný rány tady kolikrát. Úplně na milimetřík. Vyloženě na milimetr, kolikrát ty zase jsou. To je opravdu neuvěřitelné. Víte, že za pohybu to vůbec není špatná ta přesnost. Takže on tady předmířený, nestihne mě trefit a jeho, jo. Ať už nabíjí, myslím, že. Akorát tady nám přijíždí kamarád, to se moc nejbí. S ním se moc kamarádit nechci, popravdě. Chápu, že byl ten objekt tak slepý, že tady jde 57, co nevšim. Takovou dobu je spotla. No, tunelový vidění. To si ve vodku nemůžete dovolit. No, tohle je přesně to pro ten tank, vynikající. Jak včera, když jsem hrál, tak prakticky každá bitva byla úplně strašně těžká pro ten tank, že to bylo úplně jakoby špatný prostředí. Tak tady to je úplně ideální. A ty jo, on mě vidí, jo. Nebo to mě trefil jako na sepu, neskutečně, já jsem ho odrazil. Tady to byla špatná rána ode mě, to se musím přiznat. Já ještě poprvé řečeno, nejsem na to teď moc zvyklý, na ty rány, jakoby... jak, na to, jak moc mám předmířovat. Jsem moc vodko nehrál za prvý, za druhý tady to vítá hrozně rychle. A když jsem něco hrál, tak jsem kolikrát hrál Armored Warfare, tam to se tolik rychle nevítá. Takže to je vyloženě moje chyba, že jsem tady špatně předmířil, taky ještě jsem zvyklý na to mít kolikrát takový ten větší zoom. Tak to taky při takových ránách na dálku je znát docela. Čtyřka by mohla zacovat, to by se mi úplně nelíbilo. Ale z poškození bych chtěl ještě. Tohle dělo prostě problém nemá. Jako vůbec ne.
i ono to chování toho děle na podobné úrovni. Jako má třeba AMX 30, jo, a fakt se jako dím, že mě tady nespot a potom se neotočí, jak kdyby mě viděl a spotne mě až před tom, než vystřelí. Teda nevím, jak to tady jako funguje. Přijde, že mě všichni vidí, když mě nevidí. Kdyby vám to dává nějaký smysl. Teď jsem asi mrtvý. Ne, nejsem, výborně. Ještě, že tady byla třeba 90. Oni to kepli, opravdu, to si jaj srandu. To snad ne. To snad ne. A fakt tady ten tak dostal nějak málo zkušeností. To už se mi zdalo včera, že jsem dostával nějak málo zkušeností. Ježiš, proč to kepoval? Teď proč? Proč máš 40% kepu? Když s Centurionem, kdyby měl 34. No a se 140 má 58% kepu, no. Nějaký Čech, no to je strašný. Kdyby to bylo aspoň střela s tou T10, nebo T4, nebo E1. Ale prostě s takovým tankem, co to můžu nejvíc udělat, o, to kapnem, že jo. Nejenom, že tím zkazíme hru sobě, ale i spoluhráčům. No jo, 46%.